Ahoj, zase to bude šíhovide. Dneska jsem si dělal po komentáře a vězlu toho 10. videa. Takže mi tam vím aspoň, takže vím si prošet do první auto a jeď z Mission Beach a dojeď do vodopádu. Takže vodopád. Ty jsou na Fox Players. Myslím, že jo, to Foxem. Foxy to má... To Foxy lépá se tam s vodopádem. Myslím, že to je ten vodopád, takže... Ne, já budu... Hej, protože... Hej, Porsche. A některý to je Porsche, jo. Tohle, který má hodně. To už bylo klasický, když ho spíš, ale tohle je distinctive, resolute, strong willed. Jo, ženská. No to je ten dva, to si dám, myslím. Já bych se aj ten dozor vyřešit. Kdyby něco, tohle je. Vypnout. A jo, a co mě? Co mě je tu je? Protože... Tu vím, že je... A čo, to jsem mapu. Ne, to. Jo, a musím se přijdu. Takže... Já bych se nejel zrbu, ale jako tři. Takže to tři, kdy ten tři já je. To tři bylo, ale nevím, co tím. Hele, udáme ty se samý hudbě, já... Tak chlap, je to auto, já jste mění. Tady. Tak to nechává zpět. Já jsem se tady dávno začal. Ty lidi se vysvětlí, ten lidi. Ale ty vole, ty ten černý auto tam nebyly, ty vole. Byl spán. Jsem tam celý kechy.
Mystikajk, tak to je hlavně, že jo. A Oak Mount Valley, to jsou ty žáky. Yeah.
sen sana tutuyor ya, vay. Vay. Bak ya. Uğraşıyor biraz edeyim. Çüz. Tomorrow is so-